Školka nemá na toaleťák. Rodiče, kupte ho. Rodiče dětí v jedné školce dostali tenhle papír a zdaleka nejsou sami. Co nám tímhle paní ředitelka říká? Že školka nemá na toaleťák? A když ho nedonesete, tak co? Vaši děti nebudou moc ve školce kadit? Budeme muset chodit na procházce sbírat lopuchy? Takovou rozpočtovou nouzi my tady máme. A já se ptám, rozpočtovou anebo manažerskou? Počítejte se mnou, jo? Paní ředitelka požaduje po každém rodiči 8 kusů toaleťáku. Kolik stojí toaleťák? Nevím, googlím, hele. Zeva, Delicate, 3 vrství, žádný šmejt. 16 rolí, ať máme rezervu dvojnásobek. 192 korun na mol.cz. Pozor, není sponzorem videa. Tekuté mýdlo, 2 kusy. Balea tekuté mýdlo, malina a magnolie, náhradní náplň, 23 korun. Školka vyžaduje 2 kusy, takže 46 korun. Jednorázové trhací kapesníky zase na mol.cz. Fakt není sponzorem videa. 5 balíků za 200. 5x víc než je zadáno. Balení papírových kapesníků, 1 balíček. Tohle odmítám googlit, 20 maximálně. Takže celkem žádáte každou rodinu o produkty v hodnotě 470 korun. A to si dáváme několikanásobnou rezervu a všechno zaokrouhluju nahoru, takže 5 kilo na dítě. Malá, chudá, vesnická školka má kolik? 30 až 50 dětí? Dobře, 50. 50 krát 500 je 25 000 korun na jeden školní rok. Říkáte mi, paní ředitelko, že jako vysokoškolsky vzdělaný člověk, manažer vzdělávací instituce, nedokážete ve svém rozpočtu najít nebo požádat zřizovatele o 25 000 korun ročně? Rodiče, prosím vás, nic z toho nemusíte platit, je to úplná kravina, prostě to ignorujte.